Jo, čus, vidíte u další let's play, ale dneska to nebude let's play, dneska to bude Epic Weekend. 105 hub, nic moc, ale budíš. Jo, tak jde se na to. Nic. What? Mám jenom 100 hub. No, tak... To je prýno. Ej, nic moc mi nepadá. Další svítek. Hned koupím. Jo, další svitek do 85 tedy. Já myslím, že to bude padat. Ale jak vidím, tak nic moc. Taky je vůbec za pěkný víkend, víte co, ne? Ej, nepadá to. Prosím. Teď je Christmas event. Co s tím je? Aj, pardon, někdy mi vlázel do pokoje. 75. To je naprd. Zase ten. Nic. Tři svitky. Prosím bože, kdy už mi něco padne. Teď je ten epic weekend. Čekal, že mi padne tak pět epiků. Jej, a první epic cukla. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. To se necháme do hajzlíku. Co jsem chtěl hlavně? Tu. Čekal, že to bude štědrý. Ale nic moc. Už posledních 30 hub. No, jakože u té půlky se držíme. Do řití už něco sere pěkně. Se mi tu někdo leze. Co mi nevadí. Ty vole. Děláš si prd. Prosím, aspoň ještě jeden epic. Nic. Necháme si to ještě. Já vím, že už mám to. OK, tak to by stačilo. 10 hub si jen tak necháme. Čekal jsem, že to bude víc, že to bude lepší. No tak hold jenom boty. No co se dá dělat, nevadí. Jej, to mě tak štve. Jenom boty. OK, to vůbec ale nevadí. Půjdeme se do Lecka. Jo, uch. Ty, ale já mám takové štěstí, já už myslel, já myslel, že tam dneska jsem nic neudělal.
To je jedno, tak tohle je asi celý Epic Weekend. Do říky, fakt mě to sere. Sorry, to bude hodně divný let's play, nebo let's play. To bude hrozně moc divné. No hold. To nebylo vůbec štědrý. Tak já se ještě koupím pro jistotu. Víte co, tak jakože, protože byste to moc nepochopili, protože tady tohle si koupím jenom kvůli tomu, že kdybych měl ještě lepší nějakou čepku, protože tuhle už mám docela hodně starou, tak si to na to dám. A to mám lepší. Počkejte, vůbec spláchnout svitek? Že bych ho spláchl? Však co je na tom? Tak... No a co já s tím budu hodit? Nechápat? No prostě se to tak dám. Pozítří splachuji. Doufám, že to bude štědré a na závěr si tady přečteme od Kupkojera. Díky, ale myslel jsem, že to bude nějaký ten text, co je to dál. No. Hraje Vánoce. Šťastná veselé Vánoce, ať vám Ježíšek nadělí hodně dárků. Ať nám to jde příští rok tu a ve škole, kde ještě chodí do práce. No, tak díky Pardubáku 007. Je to od tebe, milé, že jsi mi tady dal tenhle dopis. Moc si toho vážím. A můžu jít k trochu. No. Zatím bez boje, tak kdo to vyhrát? Kdo to vyhlásil? Zalmix. Hej, Zalmix. Si posledem. Není tady Kupko, jak kvůli tomu. Fakt. Jo. No nic. No hold. Tak po... Boty stačí. Ne! Dožiť, já jsem si to dal do pantoflí! Já jsem kokos. No nic, tak máme tu asi miliarda fangů, to je úplně jedno. Jestli se vám Epic Weekend líbil, nezapomeňte na like, jestli ne, napište mi do komentářů, co mám zlepšit při dalším Epic eventu, protože budu ho točit hodněkrát, ale nevím, jestli na tom naučtu, protože to dneska nebylo nějaké štědré. Já čekal, že mi padne kytárka. A to je úplně jedno. A pokud u mě nemáte odběr, tak si ho tam dejte a čus!